Zdravím všechny nadšence balkonového pěstování. V tomto videu si ukážeme výsev rajčat a řekneme si o jejich pikírování. Vysela jsem tyčkové a keříčkové odrůdy vhodné na balkonové pěstování, se kterými mám zkušenosti, nebo i dvě nové, Mikrotom a Bucus fructa. Výsev jsem provedla 4. března. Výsev jsem provedla do 10 paků a dalších květináčků o stejné velikosti jako buňky v 10 paku a ještě do sadbovačů. Použila jsem výsevní substrát. Při plnění nádob musíme dbát na to, aby se celé naplnily, a proto musíme substrát při plnění lehce přimačkávat, aby se nádobky zcela naplnily. Protože po zalití substrát klesne a nádoby bývají poloprázdné. V minulém roce se nejvíce dařilo odrůdě keříčkového rajčete Bajaja a odrůdě tyčkového Spencer. Po naplnění nádob substrátem uděláme důlky pro semínka. Nesmí být příliš hluboké. Pro rajčata je hloubka výsevu 0,5 cm. Hloubka výsevu se odvíjí od velikosti semínka. Uvádí se na zadní straně sáčku se semínky. Čím je semínko menší, tím mělčeji vyséváme. Optimální doba pro výsev je v druhé polovině března. Já vysévala dříve, jelikož v době plánovaného výsevu jsem byla mimo domov. Ale lepší je výsev pozdější než dřívější. Rostlinky se tolik nevytahují. Semínka nevysévám do výsevních nádob ve větším množství, ale po jednom semínku do každé buňky nebo nádoby. Pokud je vyséváme všechny do jedné nádoby, je potřeba je přepikírovat po jedné rostlince do květináčků nebo kelímku od jogurtu nebo podobných nádob. Postup je stejný jako ve videu o přesazování paprik. Záleží na době výsevu, ale rostlinky z pozdějších výsevů se moc nevytahují a není nutné je pikírovat. Stačí je při výsadbě zasadit hlouběji, jelikož dobře koření i ze stonku. Počet rostlin volíme podle prostoru, který na ně máme. Já obvykle vysazuji 10 až 12 rostlin, takže letos 2 od každé odrůdy. U 2 nových jsem ještě přidala 1 semínko od každé odrůdy do sadbovače. Semínka zahrneme a přidáme popisku s názvem odrůdy a datem výsevu. Po výsevu semínka lehce zalejeme, ale nepřeléváme, abychom je nevyplavili.
nevyklíčilo jedno semínko odrůdy Vilma. V době tvorby prvních pravých listů je čas na pikírování rajčat. Já přepikírovala pouze tyčkou odrůdu Spencer. Ta se nejvíce vytáhla. Provedla jsem to tak, že jsem je vyndala a zasadila do stejné nádoby, ale hlouběji. Výsev stačí opravdu až kolem poloviny března. Záleží, na jaké stanoviště vysazujeme. Pokud na otevřené, nekryté, tak až kolem 19. března a vysazujeme až v květnu po zmrzlých. Na loďii vysazuji už kolem poloviny dubna, jelikož ji mohu nechat zavřenou a většinou vysévám i o něco dříve. To je o výsevu a pikírování vše. Mějte se krásně. Aktuální dění na balkóně můžete sledovat i na facebookové stránce Netradiční zahrada.